to je naše cesta do Chorvatska. Ležíme v kupé, máme 3 hodiny hodinu a půl zpoždění, ale je to strašně příjemné. Bez starostí užíváme si pohody ve vlaku. Přijíždíme do Rijeky. Jupi, jupi. Těšíš se? Já se těším strašně, hlavně, že nebudu nic dělat. A Pavlína mě bude poslouchat a obskakovat. Že jo? Však jako vždycky, že jo? Slečím Rijeky.